Pojďte si mnou nakoupit materiál na můj small business. Zapl jsem počítač a přihlásil se. Já osobně mám dobré zkušenosti s e-shopem Top Obaly, ale nechápejte tohle jako nějakou reklamu, je to prostě moje doporučení. Samozřejmě, kdybyste chtěli, abych objednal z nějaké jiné stránky, tak nebudu mít problém. Jelikož poslední dobou přišlo hodně objednávek, tak si musím koupit pár krabic a nějaké si musím nechat na později. Já osobně s těmito poštovními krabici mám dobrou zkušenost, protože jsou tak akorát velké na posílání minerálů. Vždycky u té jedné krabice mají na výběr z desítek dalších rozměrů. Tak to bychom měli menší krabičky a teď se můžeme podívat na větší. A tady jsem vybral nějaké, které jsem zrovna potřeboval a rozměry mi krásně vycházely. Tady jsem zahlédl samolepící štítky, které se mi strašně líbily, ale nakonec jsem mi teda z košíku zase vyndal. Jakou dobu jsem ještě brozdal po tom e-shopu, ale kromě krabic vlastně teoreticky nic nepotřebuju. Tak tohle by bylo vše z mého menšího vlogu. Já moc doufám, že se vám líbil a uvidíme se u dalšího.